Pomalu, ale jistě se nám stává z Techvíku spíše takový pondělní seriál. Schválně napište, jestli vám to přijde lepší v neděli, nebo v pondělí. A když už budete psát do komentářů, tak mi rovnou dejte vidět tam, nebo tady nahoře v anketě, jestli by byl zájem také o recenze, lomeno, názorová videa, třeba na hry, filmy, seriály, možná i knížky a podobně. Pár z vás v poslední době psalo, že by je to zajímalo, tak uděláme hezky hlasování. Samozřejmě si potom ale nezapomeňte přečíst detailnější články o dnešních novinkách. Odkazy jsou dole v popisku videa pod tím lajkem a odběrem. Málem jsem to zapomněl zmínit, ale zmínil jsem to. Dnes to odstartuje Mi A3, na které už Xiaomi ve velkém láká. Dle Xiaomi jsou právě jejich zařízení nejpopulárnější Android One telefony na světě. A třetí generace nás prý uchvátí svou cenou. Tu zatím neznáme, ale dle obrázků a specifikací půjde zcela jasně o upravené Xiaomi CC9e, a ne CC9, což je trošku škoda. V každém případě design se podobá telefonům od Huawei a má zde být kapkový noč v 6-palcovém Full HD AMOLED display, v němž bude i čtečka otisku prstů. Procesorem se stane Snapdragon 665 se 4 nebo 6 GB RAM. Úložiště má mít až 128 GB plus microSD slot. Na zádech najdeme 48 megapixelový fotoaparát, druhý širokouhlý 8 megapixelový a třetí 2 megapixelový senzor. Baterie má nabídnout 4000 mAh s USB-C a chybět nemá ani 3,5 mm jack. Představit se má telefon už velice brzy, avšak zatím nevíme, zda se nakonec dočkáme opět více verzí jako loni. Ale v každém případě se těším. A z Číny do Číny. Ano, podle coveru jste mohli opět poznat, že dojde na pořádnou dávku informací kolem Huawei. Amerika nyní postupně schvaluje společnosti a výrobky, s kterými může Huawei opět začít obchodovat. I přes menší ústupky ze strany Ameriky před pár týdny se ale nechal předseda Huawei slyšet, že citelné zlepšení situace zatím společnost vůbec nepocítila. Dále o budoucnosti Androidu v Huawei nemáme zatím pořád oficiálně žádné informace. A společnost se chystá údajně propustit stovky svých zaměstnanců v Americe, kterým dá však možnost přestěhovat se do Číny a ponechat si pozici. Především je však nyní velký zmatek kolem vlastního operačního systému. Před pár dny jsme se totiž od předsedy Huawei také dozvěděli, že Hongmeng ani Arc OS není náhradou za Android. Má jít o systém určený primárně pro IoT zařízení a ještě se nerozhodlo, zda se upraví také pro smartfony. Prozatím má Huawei u telefonu Android na prvním místě a chce, aby to tak i zůstalo. Konec konců se brzy oznámí nadstavba MIUI 10, která v sobě nemá podle všeho prakticky žádné změny. Jenomže potom je otázkou, proč si tedy Huawei registrovalo před 3 dny v Evropské unii jméno Harmony pro mobilní a počítačový operační systém. Bude nakonec jen Harmony pro mobily a co Hongmeng nebo Arc, ty budou zase na jiných trzích nebo nebudou, nebo půjde o systémy pro tajná zařízení, bude tedy nakonec ten nový systém nebo ne? To všechno se snad brzy dozvíme a bude pokoj. V každém případě bude mít Mate 30 Pro podle mě s tím údajně extrémně zaobleným displejem a velkým nočem stále Android, a ne bájný o 60% rychlejší systém než Android. Proč se tady vlastně vůbec srovnával tenhle systém s macOS a Androidem, když to není jejich alternativa? To je fuk. Radši se odreagujeme barevným Nintendo Switch Lite. Jde o novou odlehčenou handheldovou konzoli od Nintendo, která nemá oddělitelné Joy-Con ovladače a nejde propojit s televizí. Zároveň má menší displej, běží na ní všechny hry pro původní Switch a výdrž je až 6,5 hodiny v závislosti na náročnosti hry. Zelda tam prý běží nějaké 4 hodinky. A to všechno za $200, což je zhruba 5,5 tisíce korun v přepočtu z daní. Podle Nintendo nejde o náhradu za 3DS, ale tak trochu je to možná náhrada za 3DS, jestli vám nevadí investovat do dražších her. A když už jsme u her, Microsoft pracuje podle patentů na velice zajímavém ovladači, který se vlastně tak trochu podobá Joy-Conům od Nintendo. Jde v podstatě o upravenou verzi klasického Xbox ovladače se všemi tlačítky a analogovými páčkami, s kterým můžete hrát normálně na Xboxu i na počítači. Zároveň se dá ovšem ovladač rozdělit od základny na dvě poloviny a mohli byste ji přicvaknout k jakémukoliv Android telefonu či tabletu. Osobně sice na telefonu prakticky vůbec nehraju, ale tohle vypadá hodně dobře. Snad neskončí takovýhle projekt v propadlišti dějin, jak to bývá u Microsoftu zvykem. A teď rychlovkou pár obrázků. Takhle má vypadat chystaná Nokia Daredevil se 48 megapixelovým fotoaparátem a širokouhlým objektivem. Zepředu vypadá sice celkem ošklivě a levně, ale 48 megapixelů a šíro v podání Nokia, konečně i u nás, po mých zkušenostech s Nokia 7.1 a 8.1, ano prosím. Dále takhle bude vypadat zase Pixel 4 XL zepředu a v bílé barvě. Brada není zcela fuč a čelo je velké jako blázen, ale v té bílé je telefon celkem fajn. Stejně bychom byli hloupí, kdybychom čekali od Google něco víc.
Tohle není hold Samsung a jeho Galaxy Note 10, který bude vypadat dle uniklých oficiálních renderů vážně takhle. Krásně duhový, větší model plus, má mít ten ToF senzor navíc a mně se pořád vážně moc líbí. Stejně jako by se mi líbilo, kdybyste mi dali vědět o těch videích, o filmech, seriálech, hrách a podobně. Já totiž nutně potřebuju něco, kde si můžu na tyhle věci postěžovat a pořádně rozebrat. Možná fakt ten podcast.